Tome, porazili jsme 5-0 Sigmu Olomouc B, ty máš hat-trick, takže jaké jsou pocity ze zápasu? Tak dneska se to opravdu sešlo všechno, musím říct, že fantastický zápas. Myslím, že od první minuty jsme měli šanci za šancí, takže to šlo všechno za náma, krom těch šancí třeba za začátku, který mohli jsme už být klidnější určitě po půli, ale a trošku se to tam odráželo nejdřív k ním, ale to je jedno, šli jsme si za tím a v druhý půli jsme to pak potvrdili těma brankama. První branka, která padla, byla po kombinaci, musel jsi si ještě křiknout, nebo tě Vašek prostě viděl? Já křičím furt, takže to kluci už ví, ale už Surmi mi to tam předtím dával, to ještě neprošlo, ale křiknul jsem si a Dudli jsme to hned říkal, že mě slyšel, takže to tam dával naslepo, ale já říkám tak, to bylo podle mě parádní a jsem rád, že vlastně, já ani nevím, jak tam vlastně hodnotit, ten my jsme asi hráli fakt tak dobře od začátku, že to třeba vypadá, že ta Olomouc B třeba jakoby nepředvedla nic, což si myslím, že měli tam pár závarů, ale jako jinak opravdu to šlo celý zápas za náma, ale chtěl bych asi vyzvěnout vyloženě ten náš výkon, protože přijeli mladí kluci, ale my prostě byli včasně tak nastavení, že to vůbec nesmíme podcenit a že jestli tam nenecháme maximum, tak můžeme klidně zremizovat, takže jsem šťastný, no, že se to takhle povedlo a byl tady majitel po dlouhé době, po velké bitvě se vrátil, takže dali jsme 5 gólů, bylo to v televizi, takže já věřím, že říkám, no, jak jsem řekl na začátku, šlo to všechno za náma dneska a sešlo se to jak před prezidentem, tak před televizí, před divákama, takže fakt jsme všichni spokojení a je to zasloužení. Samá pozitiva. Napadá mě k tomu zápasu, když si vybavím, že než si dal tu první branku, tak v tom zápase ti to moc nelepilo. Balony ti odskakovaly, ale v momentě po té brance najednou všechno bylo zářný a jasný. Mě to říkali, že jsi měl za půl, ale já jsem se cítil do 25. minuty právě naopak velmi dobře na tom míči, takže se na to podívám pak na video, protože mi přišlo, že to bylo v pohodě, ale nevím, jakoby prostě jsem se necítil dobře, ale já osobně jsem se cítil dobře v tom zápase od začátku, takže tam byla jediná škoda, že jsem nedal tu hlavičku, nevím, jestli to bylo vlastně za 0-0 ještě, to byl jaký kousek a já jsem se cítil dobře, takže... Tak to bylo... Asi druhý, co to říkáte? Tak to je můj... Asi to byl můj dojem, ale přesně se když vybavu, že jsem si říkal, on se chytí tou brankou, takže výborný. Ve druhý poli, ty dvě branky hlavičkou, zajímavý určitě, co ty by si k ním uvedl? Tak, já říkám vždycky klukům, co to jdou kopat, ať to prostě hlavně dostanou do vejšky a přes toho prvního hráče, protože... Když tam jsem já se Surmim, tak to je hrozně těžký pro ty obránce a vlastně celý zápas tím podle mě je super měl problém a dneska jsme to ještě dokázali využít hodně, takže Surmim je určitě fantastický útočník, který kolem vápne je prostě nebezpečný při každém doteku s míčem, takže i při tom rohu samozřejmě díky své postavě je nebezpečný, takže já vždycky říkám jenom dostanete to nahoru a už je to jako naše práce se tam dostat. Takže já už jsem se tam dostal do první půli a jsem trošku minul, ale pak teď to zapadlo za háčky, ten druhý gol, takže bylo to dobře koplý, já jsem se dobře našel a vlastně hned předpověděl. Napadá mě, že pro golmana hostů to byl i trošičku jako i trest, tam v jedné situaci nepřiznal férově, řekněme, viditelnou teč, kterou asi i rozhodčí přehlédli, ale on ji nepřiznal, i když si mu domlouval a pak si teda odnesl 5 gólů. Jak ty by si tenhle moment popsal? No, znám ho, byl jsem s ním v Jablonci docela dlouhou dobu, takže jsem mu říkal, ty jo, jsi známe dlouho, ty to nepřiznáš, ale on mi to pak vysvětloval po zápase, že je pravda, že ten první rok, jak jsem měl tu šanci, tak asi neměl být, takže on to jako takhle kompenzoval. Říkám, ale škoda pro tebe, musí být hrdina. Určitě atmosféra dobrá i v kabině, je to takovej týmový výkon, i když jste to byli ty útočníci tou hlavní tváří toho vítězství, ale dobrá atmosféra, ne? Tak většinou to ty útočníci, když se jim to povede, samozřejmě nejvíc jako jsou vidět, ale já myslím, že jako tam všichni viděli, že celý tým hrál na 200%, hráli jsme velmi dobře, takže je to jednoznačně zásluha celého týmu, ale věřím, že i pro ten tým je fajn, že prostě když jim útočníci dávají góly a já věřím, že ze Surmy můžeme dát spoustu branek, tak
bude to pomáhat tomu týmu a bude určitě vidět i výkon těch hráčů, protože Dudlič třeba má dvě asistence, že jo, a já furt říkám, jako, když nebudeš mít statistiky, tak to bude těžký, aby ses někam dostal, takže když nám to tam bude padat, tak kluci budou mít asistence a budou vidět prostě určitě víc, než kdyby nám to tam nepadalo a hráli jsme nějaký desátý flag, takže je to dobře nastavený tady, ale neusnout na Vavřínech a dobrý do pondělí možná si to užít a pak od pondělí zase se připravovat. Je po těchto těch vysokých výhrách v posledních třech zápasech Příbram po strachem najednou, staneme se takovým nebezpečným soupeřem pro všechny? Tak to nevím, to se musí zeptat asi těch soupeřů a já si to nemyslím, tak každý zápas je jiný a dneska říkám, mám to sedlo teda se vším všude, ale věřím, že nějaký respekt si určitě jakoby těma výsledkama získáváme, ale no, ono je to rychlý, když to znáš, pak si ti jeden zápas nepovede a sebevědomí může jít dolů, takže jsme pořád mladý tým, takže budu opakovat, no, budu trošku apelovat a myslím, že trenéři určitě taky, aby kluci trošku spadli z vás v pondělí a makali jsme. Ale nastavený je to dobře. Nějaká originální gratulace k hat-triku, protože to byl počin na domácím hřišti po dlouhé době? Přemýšlím, no, měl jsem tam dost práv, to je pravda, že ta televize je znát asi, takže ještě jsem to nestihl všechno proštudovat, ale jo, tak psali mi kluci ve skupině, kde je tam na barák, takže dostalo se to i do Itálie, a psal mi jeden kamarád z Rakouska, takže ale mě tam psali o tom třetím gólu, no, se mi líbil, tam jsem to fakt trefil krásně tou hlavou a to byla ukázka toho, jak to máš trefit a mě se to povedlo, takže bál jsem se, že to nejde dobře, no, ale samozřejmě na ten hat-trick je vždycky větší odezva, takže něco tam mám, ale si každá gratulace, kdo si vzpomene, tak je to hezký. Tomáši, děkuji za hodnocení a budu ti držet palce dál, ať se daří. Děkuji.